Ty čuráku, a kdo se tě bojí, more? Ty si mě budeš nadávat, že jsem kurva? Co je? Ty jsi kurva, ty puzerante, skurvenej, vymrdaný pičuška. Třetí na moja Kamila s tebou byla čtyři. Tvůj puzerant, ten tvůj puzerant si postiženej. Abych sypl tvůj syn, že jsi vzal můj dceru. Tvůj puzerant, ten tvůj puzerant si postiženej. Abych sypl tvůj syn, že jsi vzal můj dceru. Já si teď vzal moji dceru. Teď si vzal moji dceru do huby, vidíte, co to je za zmrda, a on chránil děti? On chránil děti? Za toto, že já ti robil sběrku. On vzal moji dceru teď do huby, že Milan pojebe. Ty máš bastarda skurvisina, co prcá, že táta bude buzerem po tobě gen. Ty jsi vzal teď moji dceru do huby? Ty jsi vzal první moji dceru do huby? Ty jsi vzal, ty máš buzeranta, jsem vás naložila, majstek. A teď jsem silná lajvkařka, jsem vás dala dolů, vy Slováci. Slováci berou děti. Jediná žena. Lakatošová vás dala dolů. Musíte brát děti a rodinu. Jsem silná. Jsem silná. Síla. Legenda. Kurvo, jdeš dole, kurvo. Kukuricova piča, ideš dole, Dost tu de geško Melea Liminci, handi nimici, ca je micu ke kando. Just tu prostitutko, just dole. Kavkaz, ar tu men riči tak teď mi řekněte lidi. Tak teď lidi, teď co jste tady lidi? On se přišel a vzal mi dceru do huby. Že Milany bude jebat a nadávali. Tady vidíte, už nemají na mě, tak vidíte, já jsem silný streamer. Berou mi rodiče a děti. Tím jsem vás položila, jaký jste zmrdí. Tak ty si tady dělal, že ty chráníš děti. Ty jsi sem přišel, že chráníš děti, když je sám bereš do pusy ty uchyláku. A sám si otec. Tak ses ukázal. Ukázal si se, co si zač. Už pretáťaš, ty kurva, toto tvoja mama povedala, že tvoju dceru jebal Milan. Nie ja. Moje máma tohle neřekla. Zavolejte moji mámu. Tohle moje máma neřekla. Nepretáčaj, ty špinavá pičo. Tohle moje matka, ta gáčovka, co mu tady říká, ta kurva, ta stechina, co pohodila buzerantka, skurvisina, tvoje matka vymrdlená piča, jim strčím kokota, kde je tvoje matka, ta buzerantka? Tvoje matka, ta piča, skurvená slovenská gáčovka, ta děvka na stanici, záry máš ty Slováku skurvenej, ty věbanci. Dole kurva vyšťata vyjebana, šmurdaca piča, chod dole, babo, ja chod dole. Materinu, tu pínu letisku, pojeb materinu locka, locka, babičku, dědečka, vytáhni je z hrobu a skočí na hrob. To máš za moji rodinu, to máš za rodinu, ty gáčo šmejlo, 6 dvíku do hlavy, 6 dvíčku běž do pičí. Ty skurvej se jen běž jedovi na koko do hrobu. Dawajcie, hajde. Ari, máš ty mrtko, co si myslíš? Dika ja Melea Liminci, jak handini, ja zadubíme, podri sa na ní. Vy jste si mysleli, že vy ublížíte to fakt? To fakt? Tvoja Melea Liminci kama. Poďte ma fajne vylízať, poďte. Špinavá piča, chod sa upratať, chod sa očistiť, chod sa očistiť, špiča pinavá. Ahoj. Ahoj, Jenny, jak se máš? No konec, toto. To je tak smutný. Tady jste to viděli, vidíš, Zahro? Vzal mi první dceru do huby. Rodinu, tolensto. Tady vidíte, co to jsou za zmrdi. A on dělal ochránce dětí. Opravdu. Vy jste mi neublížili, ale já vám, proto jste křičeli, už jste brali rodinu. Já jsem silný streamer, dala se vás všechny dolů. Skoro všechny jste mi vzali děti. Takhle jste se ukázali, jak jste na nuličce. Já mám psychiku, vidíte, jak vás psychikuju. Mě nezvládáte, nestíháte. No, Miky, já jsem myslel, že ty jsi úplně dobrý. Ty jsi tak změnil, Miky, jako, já jsem taky dobrý hajzo, ale jako tak si se změnil. Já jsem si myslel, že ty jsi samostatný člověk a že budeš poukazovat spravodlivě na každého a budeš sám s sebou streamer. No a ty jsi tak změnil z Miky.
To už nejsi ty, Miky, doopravdy. Mě aspoň znají, že já proklínám, jo, já dělám. Ale ty jsi doopravdy, Miky, tak zhoršil. Já tě nepoznávám, doopravdy, Miky. Ty jsi tak zhoršil. Já jsem myslel, že ty budeš aspoň samostatný streamer a že budeš poukazovat spravodlivě na každého, na nás, na každého budeš poukazovat, jak se chováme na TikToku. Brávali jsme to vždycky sportovně, ty se zapínal a poukazoval si na všechny na nás, ale teď, Miky, jako nezlob se, jako ty se fakt doopravdy změnil, Miky. Od té doby, co šla k Adamovi, Zuzka k němu. Doopravdy, Miky, já jsem furt stejný. Každý ví, že já proklínám tady toto, dělám čerty, já jsem čert. Ale Miky, ty se tak změnil, jako doopravdy, já tě neznám, doopravdy. Doopravdy. Kvůli někomu jenom. Ty říkáš, že děcka nemáme brávat, jo? A nakonec si vzal ty děcka. Hele, a nakonec ti vyserou do huby ty lidi, co to děláš. Jako já jsem myslel, Miky, doopravdy, že ty jsi tak inteligentní a normální člověk. Vůbec, jako. Ale vůbec. Mě taky zklamal, ale jako, já jsem taky ďábel, taky proklínám, nikdo nejsme dokonalí, ale já jsem myslel, že ty budeš jako samostatný streamer a budeš poukazovat na nás, jak my se chováme na TikToku, bez rozdílu, či kamarád, nekamarád, ale ty se změnil z Miky, ne, že ne? To změnili tam ty dvě. A to tě změnili tam ty dvě. A ta stará kurva. To by nedělal a kvůli ním to dělá. Ty se jako poukazuješ, ty se čím dál víc poukazuješ. Ty už tady ty už na nás nepoukazuj, kdo se chováme tady to, protože jsme všechny stejní. Ano, tak. Všechny do jednoho jsme stejní hnusnou povahou. Ty už na mě ani nepoukazuj na nikoho, protože oni lepší nejsi, jak aj my. Ty jsi to istý, co už aj my. Ty jsi zapadl, víš, jak teď tak mluvím, ty jsi zapadl mezi nás. Mezi nohama. O nič lepší už ty nejsi, Miky. Ty jsi zapadl mezi nás. Já jsem myslel, že ty jsi spravodlivý. Jsem hrdý na Erika, ano. Ale ty jsi to samý, co aj my. To istý si, co my. Už. A o nič lepší už nejsi, Miky. A ještě čarovat jdeš na živý lidi s jehlama. S kama si tady toto vzal? Kdo tě tady toto naučil? Kdo ti tady toto ukázal, aby ty si dal čarovat na lidi, háčky, však to je jenom TikToková hádka. To je jenom TikTok hádka. Já jsem myslel, Miky, že ty budeš aspoň jediný člověk spravodlivý. Počkej, Terezo. Že Teru do huby ten smrt. A co on má? Slatý? Ti mě bude brát holku do huby, má nadávat mě, proto se nezbuže. Mě to nezajímá, neměl by brát holku. Chápete mi rodinu, že mám skurvenou, degeskou. Moje máma takovýho nic neřekla, že jebe moji holku. První si chválil Milana, zastával zlo a teď si sereš do huby, jak si falešnej. Vidíš to, Miky? První si řekl, že moje máma to neřekla, teď říká, že to řekla. More, stojíš si za rozumem. Dělal si na to velký vyjádření live. Ty falešnej kokot, od začátku říkám, že jsi falešnej. Od začátku. Od začátku. Z mojí holky nikdo kurvu dělat nebude. Rozumíme si? Mají děti, ublížím jim tak, jak oni mě to nezajímá. Já už jsem si tady nechala nadávat na děti. Co oni jsou? Nelíbí se vám, mě to nezajímá. Nemá brát děti do huby. První je chránit děti, přišel sem a pak je to nadává. Tak co je? Jako Miky, jak ti řeknu o sobě, já jsem ďábel. Já mám malou, nezapnu. Terezo, počkej. Miky, ty víš, že já nejsem dobrý, že já jsem hajzl, že já jsem satan. Já jsem satan. Dokonalý nejsem. Ale já jsem myslel, Miky, doopravdy, že ty z nás budeš spravodlivý chlap. Mně se vždycky líbily tvoje streamy, ty jsi byl samostatný streamer a poukazoval si na nás, na všechny. Nikdy jsme do tebe nešli, že poukazuješ, nebo tady toto, jo. Brávali jsme tě sportovně, protože byl jsi spravodlivý a poukazoval si, jak na mě, na všechny si poukazoval, nebral si, s každým z jedním metrem si to poukazoval, či kamar, nekamar. A teďka, Miky, uvědomí si, co vlastně ty vlastně teďka děláš. Ale víš, jak ty teďka zapadáš mezi náma? Lidi, jak to viděj? Však ty si to sami, co aj my už.
No tak nemůžu, já o nič lepší nejsem. Ty zapadáš teďka mezi náma a já jsem myslel, že ty budeš aspoň jeden streamer spravodlivý a na každého máš metr. Budeš poukazovat, jak se chováme. Ale ty už nemůžeš na nás poukazovat. Ty už poukazuj sám na sebe, bohužel, Miky. Ber si, dělej si, co chceš, ale ty už nejsi spravodlivý. Nejsi ten Miky, co my tě známe. Bohužel, nejsi to ty. Bohužel, pro mě za mě, dej do nás jehly, pokeruj nás, dělej, co chceš. Ty si sám ukazuješ svoju pravou tvář, jako máš svou vizitku. Já jsem myslel, že ty jsi jiný Miky, ale to už nejsi, ty se úplně změnil, bohužel. Ty nejsi samostatný streamer, že jak jsi poukazoval na každého. A to se nám líbilo, že jsi poukazoval a jak jsi dělal streamy, každý jsme se vypínali. A ty moc dobře víš, Miky, ty jsi streamoval, my jsme se každý a jeden vypínali, ty jsme byli zapli a my jsme se vypínali a všechny jsme šli k tobě. Všechny do jednoho jsme šli k tobě. A teď, Miky, teď co ty vlastně děláš, Miky? Proč nejsi samostatný, jak jsi byl kdysi? Líbilo se nám, jak ty si dělal a poukazoval si na nás, na všechny, jak se chováme, jak se prezentujeme. A teďka co pokazuješ? Na našu stranu jenom, že my jsme jenom ty viny, jenom my jsme ty ďábli, jenom my jsme ty nejhorší. A co ty ostatní? Ty je dáváš nahoru a nás dáváš dolů. Proč nejsi spravodlivý? Babičkám 71 let. Jako Miky, jako doopravdy zklamal si mě, doopravdy. A ty moc dobře víš, teď jsme měli, já jsem streamoval nebo každý, měli jsme třeba 300-400 lidí. My jsme se krz tebe vypínali, my jsme šli všechny k tobě, všechny a podporovali jsme tě a měli jsme tě rádi. Ne, že ne, Miky, měli jsme tě všechny rádi. A teď nemůžeš na nás poukazovat, že jsme satani. Ty jsi s náma satan. Ty nemůžeš na nás poukazovat, že my jsme teďka ty nejhorší. Protože ty už padáš do nás, mezi náma. To, co my děláme, to děláš už aj ty. Bohužel, Miky, a pro mě za mě se zlob, jak chceš, já jsem tě měl rád, ty víš, že my jsme si aj psali, já jsem tě měl doopravdy, z celého srdce jsem tě měl rád jako kamaráda, jako streamera, protože se mi líbily tvoje názory a ty si na mě poukazoval. Vždycky jsem si to uvědomoval, jsem říkal, a má pravdu, ty vole, jak já se prezentuji, jak se já chovám na TikToku, že proklinám, není to hezky, jo? Přiučoval jsem se od tebe, od tvoje slova. A teďka co? No teď co? Nic. Tak na nás nepoukazuj, Miky, protože si to sami, co aj my, bohužel. A teďka z tebe jdou takové slova, že jdeš dělat pomníky, pochovat živé lidi. A co tebe, nedej Bože, chrám Pane Bože, někdo zavře oči, nebo jestli Tereza, nebo já, nebo někdo, tak budeš se smát, řekneš konečně, že on už umřel. Zbavili jsme se z jednoho člověka, že to je jenom TikTok, však my se v životě neuvidíme. Miky, prober se, nedělej tady ty věci. Ty nejsi satan. A nevěřím, co ti všecko řeknou, oni si hrajou i s tebou. Nedělej satanovské věci. Ty máš děcko, máš 2 děti. Přesně tak, Globilko. Dívej se na svoje děcka. Nedívej se na svoje kamarádi. To jsou jenom kamarádi. Ty máš reálný život. Kamarádství tam není žádný, to jenom mě oni potřebují. Poslouchej Erika Ruspády, já řeknu tolik, poslouchejte mě. Já jsem se hádala s Míňou se Zuzkou. On zapl stream a kurvoval mě, Lucku, Arianu. Je to tak, Lucko? Zakejvej s hlavou. Zapl si stream, pletl si se mezi ženy. Teď si začal dělat livey, nadávat, vyhrožovat, že nás prokleješ, zašiješ. Prostě hnusota, satanistický keci. Přišel si sem, vzal si moji rodinu, vzal si moji dceru, začal si tady hnusně vyvádět, bylo to katastrofa. Celou moji rodinu. Protože ukazuju tím, že já jsem vám řekla, že skončíte. Já jsem silný streamer. Já nepotřebuju proklínat, já nepotřebuju tady to. Já jenom pouze vracím a bráním se. Rozumíme si, ale vy jste mi vzali děti první. Co je pravda, je pravda. Vy se bránit neumíte, vy jenom berete děti a rodiče. První jdeš chránit moji mámu, jdeš velký lifey i Milana a pak řekneš něco jiného, ty si sereš do huby ani sám nevíš. Jak se ti to hodí, tak se vyjádřuješ. Ty budeš brát moji holku a sám si otec a máš děti. Co ty si, more? Co ty si? Ty jdeš první dělat, že zastáváš tady děti, že jsi bojovník a pak nakonec je vezmeš do pusy. Už jsi skončil, já jsem to dobře jasně řekla. Už jsi skončil. Rozumíme si?
Eriku, tady mi proklíná Sněhurka. Terezo, ať zdechne tvůj syn. Sněhurka, no dívej. Poslouchejte mě. Ne, spletla jsem se. Poslouchejte mě. Mě to nezajímá. Dost by proklínali děti, já jsem matka. Každý jeden streamer, co se mnou hádá, mi bere holku do huby. To je malá holka, co je pana, nemá kluka. Nebudou říkat Milan výchova od 3 let. Nikdo to říkat nebude. Já jim ublížím tak ještě 2krát tolik, než oni mě. Rozumíme si, kdyby to neřeknu nic o synovi. Já to nepotřebuji jako oni. Musí se to vrátit 2krát tolik. On mi vyhrožuje, že mě pokeruje čaval, lebo mě taky proklíná zaživa, že udělá rakev, tak o co jde? Ona všechno byla Mina. Teďka tam psala u Mikio, ona aj na mě se dívá, aj tam, jako Romni, jako to už není možné. No kvůli ní? Ona s tou starou pičou si ještě dneska nesedne, hej. Ona se nudí, ona už to má v krvi. A jak kurvička, jak Puriminč, ona to všechno dělá, hej. Však Miki by nemusel být takový, však to ty děláš, to si ty udělala z něho tady toto, protože vy se znáte. Však Miki nebyl takový, však ty to děláš, ty. Ze Zuzky co udělala? A já Puriminč. A hela Zuzka je to tak? A ze Zuzky tady toto ona udělala. Teďka aj z Miki udělala tady toto. No. Eriku, já se omlouvám veřejně, že jsem proklelého syna, už jsem měla holky takový nervy. Je mi to opravdu líté od srdce, já už jsem měla nervy, já už jsem se neovládala. Vy víte, že já rychle mluvím, než myslím. Ale mě to taky bolí. Kdyby mi nevzal holku, nevemu opravdu, ať cipnu, že bych nevzala jeho kluka. Ale on si neměl co začínat, každý druhý se furt otírá o moji holku. Já jsem matka a mě to taky bolí. Ale uvědomuješ si to. Omlouvám se lidi, bolí mě to. Nechci, aby nikomu dítě umřelo, chraň Bůh, já jsem sama matka. Já jsem měla vztek holky v tu chvíli takový nervy. Kdybych ho měla v ruce, tak ho fakt podnu nožem. Já jsem psychopat. V té ruce bych ho podla. No, omlouvám se za to lidi, omlouvám se. Ale měla jsem fakt afekt. Toto je fakt jako smutný, dopravdy, jaký my jsme fakt cigáni, hnusný národ. Toto už je, víš co, Lucko, jako hádku, víš co, já mám rád hádku, jo, já nebudu říkat, že ne, jo, ale už tady toto už je fakt, jako toto už je už trošku že přehnaný. Fakt to, co my tady provádíme, to, co my děláme, jako to už nejsme normální. My jsme tak zalitý s ďáblem, že už fakt my si nevidíme ani dopředu, ani dozadu. My jsme fakt, normálně nás Satan ovládá. My si to ještě dneska nemáme žádnou pokoru. Normálně my si tak děláme ostudy, že toto my bojujeme, já furt nechápu, my bojujeme, za co vlastně my bojujeme? Za co vlastně? Však my jsme tak prolití s ďáblem, že už normálně my nemáme žádnou pokoru, nic v sobě nemáme svatýho. My si nehledíme do fakt. My bojujeme, zesměšujeme se mezi sebou, poukazujeme se na sebe. Doopravdy. Mino, ty taky, že ona si nesedne z pičko dolů, mamo, hej, stará žena, víš, co to je, ona si nesedne dolů a nesedne, hej, ona nemá žádný pokoj v sobě, normálně kam je stream, ona je všude píše, na mě na Jeniu, všude píše Jeňa, furt ona chce vidět moju krev, však už konečně konej, šadža, zaplat tady někomu už. Budeš mít pomstu, ty pičo. Ona je všude, hej. Erik, počúvaj ma teraz dopravdu. To je jedno. Nech ide hore Miki na okno. Daj mu príležitosť, nech ide hore Miki na okno. Já jsem ho vzal. Hej, ty Jenny tady přišla. Ja poviem pravdu, Erik, ako je. Erik, počkej, Terezo. Lucko, přišla Jenny, já jsem dal dohodu. Já jsem si vypl zvuk. Já jsem řekl, že 3 lidi nepůjdeme do jedné osoby. Já jsem byl spravodlivý. Vypl jsem zvuk, celou dobu jsem byl ticho, nenadával jsem Jenny nic. Vypl jsem zvuk. Zapl jsem, aby si to vyříkali, aby byli aj dobrý, nebo ať se rozejdou, ne? Nešlo to, já jsem si vypl zvuk. Přišel Miki, vzal jsem ho, já jsem byl ticho. No? Protože fakt tady toto jako, víš co, hádka je hádka, ale tady toto už je fakt, jak tebe znám. Počúvaj ma, poď hore na okno a ja si poviem svoj názor dnes na teba aj ty na mňa, máš nejaký problém so mnou. Poď hore Miki na okno
keď si vedel prísť teraz škriekať hore na okno a hádať sa a vysielať celý deň a preklínať a nadávať, tak si myslím, že tieto čistotici nerobia problém prísť a hore vyjadriť sa ako chlap. Vyzývam ťa ja na okno. Poď hore na okno. Nie sme zveri, sme ľudia. Ja si vypnu zvuk a přijde nahoru. Okay. Poď hore, Miky, na okno. Ako... Fakt. Akože ja neviem, čo sa vlastne deje, lebo ja som nebola celý deň na tom TikToku, ale ja ti poviem tak, Geri, že toto už je fajs. To už keď tento deň neberú ohľad, tak už nemusíte vôbec brať ohľady. Choďte všetci do piče. Poviem vám pravdu, ako je. Choďte, lebo toto není má význam. Vy si vôbec nehľadíte, že je veľkánsky sviatok. Vy máte, ja neviem, čo ste vy za ľudia. Ja ani Veľkú noc nemám, ani nie som už ako kresťan, ja žijem s muslimom, ale my to aspoň uchovávame, aspoň že rešpektujem to. Ale s vami to už je veľkánsky kríž. Hanba! Preklínanie, deti, pokerovanie. A vy si čo myslíte, že keď aj pokerujete niekoho, že takto zomre? Čo vy ste bohovia tu? Však Boh na nebi je iba jeden. Však on rozhodne, či dneska zomrem, či zajtra. A púšajú nám deti. Tak čo vám už jebe na hlavy? Bez hanby, bez všetkého. Bože môj Bože. Už aspoň tento deň ste si každý jeden mohli odpustiť. Fakt, aspoň tento jeden deň dať trošku úctu. A potom, keď vám je s vami zle, tak potom púšťate kresťanské pesničky. Každý jeden, a ja, všetci. A v kuse len do Terezine dcery idete. Čo vám tá holka spravila? Čo vám to dievčatko spravilo? Ja tomu nechápem. Ak nie do Terezine dcery, tak do mojej. Však je dcera nevysiela. Vy ste jej sviečku nedržali, keď ju neondiali. Tak čo vám je už? Čo ste pedofili, maniaci? Na deti? Jak to mám už brať? Nedáte tomu dievčaťu pokoj do piče. Kúsa len Terezina dcera. Tak je to už, toto pravdy, toto už... Dáte už pokoj. Každý boží den se hádáme, každý boží den. Keby deti vysielali, už konec s nima. Nemáme pokoj. Dajte pokoj, je veľkánsky sviatok, dneska sme sa každý mali modliť na streamoch. Každý sme si mali aspoň niečo povedať pekné na streamu. Rešpektovať aspoň tento veľký deň pre Boha živého. Neba byť kresťania, keď sa vám to hodí. Do karát, vtedy sme kresťania, vtedy veríme Pána Boha. Nie ste mali ukázať, akí ste veriaci ľudia. Nie ste sa mali kláňať Pánu Bohu, ďakovať mu, že ste zdraví, že máte zdravé rodiny, že vám nič není. Hnus. Miky, co ty máš prohřát proti té Tereze? Co jí nedáš pokoj? Co jí pořád otravuješ její celou rodinu? Hej, vy si nedáte pokoj ani dneska? Není vám to ubohé? Není vám to trapné v dnešním dnu? Miky, co jsi za člověka? Ty jsi těžký hovado. Sorry, já zapomněla. Ty jsi těžký hovado, ty vole. Ty nejsi normální člověk. Ty jsi těžký magor. Sorry, ale musím ti to takhle říct. A je mi to úplně uprdele, co si o mě budeš myslet. Dejte té holce pokoj, té Tereze. A vůbec její celý fajtě. Dejte jí pokoj, ona vám nic nedělá. A to, že něco vám vysvětlí a říká vám pravdu. No sorry, pravda se těžko poslouchá, to my víme dávno. Ale dejte té holce pokoj. Aspoň dneska, nebo vôbec dejte pokoj. Pán Božko, na nebi fakt, ak naozaj, Pán Božko, taký existuje, čo spraví s nami, tu všetkými. Lebo to už je katastrofa, hej, toľko zla, čo tu je na tom TikToku. Toľko zlých ľudí. Fuj, koniec, hanba. To je katastrofa, fakt, že jo, ale...